Starec, přátelé a přítelkyně, jsem tady zpátky s dalšíma informacemi, které vás určitě zajímaví a nejvíc z toho, jak je to teda s těma editorama. No, už je to celkem jako definitivní, nevíme, jak to bude ve školním roce, ale pro teď Flektor a Holy, každý video obden, možná nějak jinak, nevím, ale prostě tady tihle dva se budou střídat. Holy je 18letý cápek, který se soustředí hlavně na cancer edit, teďka může dělat obden, později ve školním roce bude jezdit na inter, takže bude mít čas jenom o víkendu, možná mu seženu notebook, aby mohl jakoby to vyplňovat ten čas častějc. A jo, ty jeho videa mohli jste vidět už z toho Super Meat Boye, co tady přistálo na kanále. Spousta z vás si stěžovala, že tam není nic gameplaye a vzhledem k tomu, že to je Super Meat Boye, tak buďte rádi. Super Meat Boye opravdu není o gameplay, je to o těch rage momentech, je to taková spíš rage hra, něco jako Cat Mario a tam byste asi taky nechtěli vidět moc gameplay. Takže bych to doporučoval spíše lidem, co Meat Boye znají, co už si ho dohráli. Myslel jsem si, že už prostě to viděli všichni, tady tuhle hru, že to všichni znají, protože ta hra fakt je to jenom skákací plošinovka o tom dostat se nakonec a o tom, jak u toho lidi nerví. Mě ty videa dost baví, co jsem pochopil, tak ti starší jsou takový jako, že to moc nebaví, že z té hry nic nemají, ale mně se to fakt zajímá, mě to rozesmívá, ty Holyho střihy. A je to možná tím, že prostě ten gameplay znám vzhledem k tomu, že jsem ho hrál, ale dále budeme samozřejmě sledovat vaše reakce. Když je někde moc editu, tak určitě není problém, aby ho bylo míň, ale já jsem takhle rozhodně spokojený. No a Flektor je takovej prostě kvalitní all-around střihač, má to podle mě takový vyvážený a hlavně je to mistr střihu a kontextu. Každý jeho edit prostě mě dokáže vyloženě vyhnat nahoru, jo, že to je prostě hlavně o tom mým vtipu a prostě dokáže ho uvést tak dobrým způsobem, že to působí fakt jako skvěle. Jinak je to 15letý kluk, ale je hrozně fajn. No a Zivy s Homem CZ, Zivy je takovej Holy a Flektor, něco mezi tím, a Home CZ je takovej Krajles V2, spíše to má jakoby, že to dost dobře vypadá ten edit. A tady tihle občas vyplní nějaký ten slepej spot, občas si jim řeknu, když bude potřeba, možná až bude ten školní rok, je uvidíte víc, ale jsem s nima v kontaktu, tak třeba se tady objeví brzy. A samozřejmě vzhledem k tomu, že do toho dali jako ještě čas do toho druhého kola, tak aby z toho něco měli, tak za třetí a čtvrtý místo Homovi a Zivimu dám od Logitech myši G102. Takže gratuluju vám, kdyby vás zajímalo, jak vypadají, tak link je v popisku videa. A já musím říct, že jednak vám strašně moc děkuju za účast, bylo to ohromný znova a doufám, že i když jste to třeba nic nezískali, tak aspoň tím, že jsem třeba na to zareagoval nebo jste byli vidět někde na streamu, tak si vás všiml někdo jiný a třeba jste z toho získali aspoň nějaký takovýhle známosti. A samozřejmě tím, na který jsem to ani nestihl zareagovat, tak se velice omlouvám. Nebylo opravdu tolik času prostě na to reagovat. Jinak já jsem nemohl být spokojenější, jsem jedině nasraný za to, že tohle jsem neudělal už o rok dřív, protože ty videa mě baví teďka od začátku až do konce, jak od Flektora, tak od Holyho. Baví mě to sledovat jak svině a jestli jste se na nic ještě nekoukli, jestli se díváte jenom, jak to dopadlo s těma editorama, tak se rozhodně koukněte na ty videa, co teďka vyšly ze Super Meat Boye nebo Maxe Payna. Je to fakt zábava a silně doporučuji. A doufám, že to takhle kvalitativně bude dál a budu se snažit kluky motivovat, aby to takhle dál bylo. Tak, další věcí je něco, co jsem chtěl na video udělat už hodně dlouho, protože tahle otázka mi zní na streamu každý den a už mě z toho praská žilka. A to je... Herdine, kdy bude Fortnite? A já říkám, kámo, já nevím. Mě už Fortnite nebaví. Já vím, že Fortnite byl pro mě takovej mesiáš, že mě to prostě dalo takovou tu perličku, když jsem se vysral na lolko, že jako mohl jsem se jako o co opřít, když prostě jsem nevěděl, co dál dělat, že jsem se zase mohl chytnout nějaký hry, ale mě ta hra už nebaví. Bylo to takový jako, přešlo mě to mnohem dřív,
jak lolko. A hlavní důvod u téhle hry, protože to přišlo dřív, je ten, že aby člověk mohl jako vystupovat tady v téhle hře. Myslím, že na YouTube bych jako dokázal dělat content, jo, ale prostě myslím si, že abych držel laťku s ostatníma, s těma, co to fetujou každý den a dělají tam různý týmy, sly, ty vole, salta, já nevím co všechno s těma jump pedama a podobně, tak bych to musel hrát každý den a mě už to upřímně začalo zase jako fakt šíbat a nechci, aby ten můj kanál nebo život prostě dál tak šel takovýmhle směrem dál. Já jsem měl vždycky rád hry jako obecně a prostě chci ty hry střídat, nechci se nalepovat na jednu hru, teda krom toho, že mě to nebaví. A z toho, co jsem slyšel, kam ta hra spěje, jak to jde víc stříc těm casualům, těm dětem, kteří tolik nechtějí stavět nebo se zdokonalovat v té hře, tak se tak jako mě to ani tolik nemrzí, protože ti starší už od toho jako odcházejí, protože to frustruje. A jako zase nemůžu se jim divit, že to vedou tady tímhle směrem, protože Fortnite komunita je z 90% 13 minus, no. Takže asi takhle. Jako je možný, že to tady uvidíte ještě tu hru, že třeba si někdy řeknu, jestli zahraju s někým Dua nebo Squady. Chtěl jsem PlayStation speciální edici tu Fortniteu, o tu jsem si řekl, tak možná nějaký video s tím skinem novej nebo exkluzivním, co z té edice je, bych mohl dát, ale jinak Fortnite už tady asi neuvidíte, pravděpodobně. Spíše jsem začal teďka hrát na streamu zase lolko. Už mě to jakoby přišlo, ta rakovinka po půl roce, a když si to člověk zahraje fakt jenom třeba třikrát za týden, tak to zase tak hrozný není, no. Mejním si tam Garena a Atroxe a naprosto v pohodě. A hlavně už mě nezužuje ten pocit, že prostě musím jít dál hrát lolko, i když prostě mě to nebaví, jsem frustrovaný, prostě tam zapnu na streamu jinou hru a jsem úplně v cajku. No a když už mluvíme o těch streamech, tak mám dvě speciální věcičky, o kterých byste asi měli vědět, co teďka budou. Zítra na Twitchi od 5 hodin odpoledne mám právě jakoby ten stream sponzorovaný Twitchem a Axe, že tam budu jezdit toho mít boje, budu se dál snažit pokračovat ve svým tréninku, na kterým bych měl jako víc zamakat, protože Gamescom se blíží. Jestli nevíte, tak na Gamescomu bude jakoby speedrunovací turnaj mezi Twitch streamerama a ten, kdo vyhraje, pojede na Twitchcon do Ameriky. No a v úterý vychází WoWko Battle for Azeroth, takže si dáme No Life stream, já nevím, od 12 hodin nebo od 1 odpoledne a pojedeme fakt nejdýl, co budeme moct, prostě budeme to grindit, to WoWko. Užijeme si ten novej datadisk do Sita, takže si přijdete za mnou. Budu velice rád, a když tak se tam uvidíme. A to by bylo ode mě nějak všechno. Dal jsem na svůj Facebook jakoby výzvu, abyste mi tam položili nějaký otázky, ale ten Facebook je tak mrtvá platforma. To je úplně neskutečný, jak málo lidí prostě na to reaguje, na ty příspěvky na Facebooku. Měl bych víc hrotit Instagram, ale něco se tady našlo. Bude víc Don't Starve, prosím, jo, určitě budeme tady tyhle série s Míšou pokračovat. Není důvod, proč ne. Jsem zvědavý, co Flektor s tím udělá. Jak dobrý to bude ten let's play z toho, když to bude stříhat takovýhle kluk. Bude zase podnikat něco jako Subway Tour. Pokud Subway bude mít zájem, tak příští rok může být klidně znova Subway Tour. Mě to celkem bavilo, že jo, a hlavně jsem měl příležitost se s váma setkat takhle. Budou zase kvíky. Kvík of the week, soubor highlightů. Chtěli jsme ho dělat prostě obecně ze streamu, ale lidi brečeli, že to není už z lolka, tak možná prostě když to bude dobrý, tak i když tam bude prostě jméno Kvík of the week, tak lidi nebudou brečet. A nevím, jestli teďka hraju lolko do dostatečné míry na to, aby týdně z toho mohly být nějaký highlighty. Ale pokusíme se, no, teďka když máme jinou editorovou situací, tak bych to mohl obnovit, že jo, přece jenom to jméno docela k lidem jakoby přilíhá. Ahoj, dost by mě zajímalo, co tě stále žene dál v YouTube a Twitchi, jestli si někdy neříkáš dost, chci dělat něco jiného, díky a přeji hezký den. Hele, prostě dělám to, co mě baví, už jako malej kluk jsem si vodil kamarády do domu, posadil jsem si je tady vedle sebe na židli, auto jsem pařil a prostě dělal jsem před nima machírka. Už prostě v té době jsem to dělal, i když to prostě pro mě neznamenalo žádný finanční zisk.
možná spíš jako, nevím, jak to ty kámoši mohli bavit, ale možná jsem si je trochu antagonizoval, takže já prostě dělám to, co mě baví a jsem takhle spokojený a to, že ještě jako si tím vydělávám dost dobrý prachy, je úplná prostě snová situace pro mě. Že nikdy jsem si neříkal, že bych dělal něco jiného. Možná tak jako, že bych musel dělat něco jiného, ale k tomu se vůbec nepřibližujem. Takže asi tak. Jaký je tvůj oblíbený seriál? Breaking Bad. Asi už jsem to hodněkrát říkal, ale pokud, hlavně pokud jste starší, třeba 15 let, tak se koukněte na Breaking Bad a ne Perníkovi taťka. Je to takovej krimi thriller s občasnýma náznakama humoru a je to... Je to fakt dobrý, jako je to kvalitka, je to top vývoj postavy, tam je velký důraz na to, akce, napětí, všecko. Koukněte na to, je to fakt dobrý. Nevím ani kolik cen to v Americe vyhrálo a nevím proč to tady v Česku tolik neletí. No a poslední, myslíš, že tělko stáhne znova do tryhardu, offstream plus do týmu? Nope. Tryhard LoLka už stačil. Myslím, že opravdu... Jako možná mám takovej prostě rest, že ty finals neskončily ideálně. Jo, potom prostě něco, jako mě říkala Esuba, že když Cekuta bude maturovat, tak bych mohl jít místo něj. Ale to mi říkali potom finals, když byl ještě... jakoby ohromení z toho výkonu, co jsem tam udělal na finals, tak to mě jako nabízeli, ale jednak jsem se za tu dobu určitě zhoršil, než Cekuta šel maturovat a jednak Cekuta to zvládla i s maturitou, takže možná v takové situaci jsem přemýšlel, že bych to ještě zkusil, protože to první místo na finals by bylo fakt pěkný a byl by to mnohem lepší konec pro nějakou LoL tryhard kariéru, ale to se nestane. Teďka už nemám určitě ani prostě touhu ani úsilí k tomu, abych si vytvořil být jenom trošičku dobrý elo na to, aby nějaký tým tak dobrý by o mě měl zájem, protože já bych měl fakt zájem jenom o úplnou topku, jako abych měl prostě zájem o jistotku, že vyhraju to finals, jinak prostě ne, jinak mi to nestojí za prostě to každodenní hraní, za ty nervy, takhle jsem naprosto spokojený a pochybuju na 99%, že se k tomu kdykoliv vrátím, jo. Takže LoLko už fakt stačilo, jako neptejte se mě už, těch let, co jsem tom utopil, bylo až moc, jo. Ale na streamu ho klidně budu dál hrát, teď mě to baví. No, to by bylo tak nějak všechno, víc smysluplných otázek v tenhle moment jsem tam nenašel. Buď to jsem něco jako v tom smyslu už tady říkal, nebo to nejdost zajímavý, anebo prostě to jsou troll otázky. A myslím, že v tomhle duchu jako tohle video není. Takže se s váma rozloučím, uvidím se s váma u dalšího videa, nebo na tom streamu v pondělí v 5, nebo u Vovka nějak od 1 odpoledne v úterý. A přeji vám ten nejhezčí den. Čau, čau.